máš pravdu, výjdu taky, to má. Mluvit se nebude, bude se jenom hrát. Už to jede, stačí takhle pavnou. Pěkně, hasiči, aby to vyznělo jako správně, ale jo? A není zvažlina, dobrý. Tak jdeme dál. Takže poděkujeme Vazdorský kuku, my ještě tam to uvidíme, tak si tomu ještě to řekneme. Tak nám ještě. Takže krásně zapleskáme, jestli se nám podívalo. No hodně si myslím, že to ukázala, že... Dochází, že to auto skutečně provozí být má. Chtěl bych další hosty, které tady vidíte na tribuně. Chtěl bych především přivítat hasiče z ostatních obcí z okolí a naše přátelé z Německa. Takže pokud úředníci konečně doúřadují, tak za měsíc začneme s rekonstrukcí požární zbrojnice a to je také jistě pozitivní, takže v létě příštího roku bychom měli a hasiči by měli nové zázemí pro svoji záslužnou práci. Takže ještě jednou hodně štěstí a hodně zdaru. Zaslouží opravdu oslavu, protože když si vezmeme, co je to, kolik je to let a co je zatím práce, co je zatím zásahu, kolik se vystřídalo generací hasičů zde, tak si myslím, že si to zaslouží velké uznání. Já bych si dovolil poblahopřát samozřejmě za Ústecký kraj a tak, jak říkal pan starosta, že město přišlo s velikým darem, já si dovolím přijít s takovým menším a Ústecký kraj samozřejmě každoročně podporuje jednotky dobrovolných hasičů a jednotce zde v krásné Lípě to pro letošní rok znamená speciální zásahové obleky a hadice v hodnotě téměř 100 000 korun, takže berte to jako malý dárek vašemu krásnému výročí. A já bych si... Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych nyní požehnal protipožární techniku. Ano, takhle se asi věnou, přátelé. Věnou, které se říká Fangolštej. Já bych to chtěl poděkovat, pokud je ženská. A zřejmě to asi vypijeme s vodou. My se k tím pozveme. Je to opravdu poděkování od srdce, protože kluci z krásné Lípy odmakali neřečku pětníku z práce. Immer so stressig und anstrengend haben wir euch für die schönen Stunden etwas mitgebracht. Takže dovolte mi, abych to krátce přeložil. Takže naši přátelští hasiči z Obec Honesdorf nám přijí k našemu dnešnímu výročí vše nejlepší a samozřejmě i k tomu navolenému hasičskému autu. A jako dár k našemu výročí nám předávají tuto malou pozornost. Vy jste vlastně připravení? Diváci jste připravení? Zatleskáme jim! A můžem! Že vás to vidíte ještě do toho tvaru, jak jste přeházali všechny ty holky. Jo, ale se stalo po čtvrtci. Na sáka, bo to veliká rychlost, nikdo nepřekáží, nikdo nepřekáží, pozor. Tady nehody,
pomocí pyropatronu se dotáhnou a většinou není možné. Děkujeme rumunským hasičům za krásnou ukázku vyproštění třech osob zavalovaného vozidla. Znovu se podívejte na jejich potem zbrocené dváře a myslím si, že toho mají celá dost. Za celou naši organizaci hrozně moc poděkoval za pomoc s přípravama našich oslav, které se opravdu vydařily. Děkujeme. Nummer 8.